Začal vás nejde dál z nového videa a dneska tady máme připravený video ze stěhování. Vy si určitě pamatujete, jak jsme ještě bydleli poblíž Anděla s Frýskutem, což byl vlastně náš předchozí byt. A tam jsme měli menší potyčku nebo problémy na pravidelný bázi s majitelkou, která nás tam nakonec i vystěhovala. Doteď nechápu proč, ale dneska se na to podíváme. Všechno to samozřejmě začalo úplně v pohodě. Prohlídka byla super. Když se pojádáte tady na tu fotku, tak to je pohodě, než jsme se tam v podstatě nastěhovali, pár věcí tam už bylo od nás, ale pojďte se na to, je to velký, je to prostorný. Je to tam prosvětlený, vlastně všechno, co bychom si mohli přát. Mělo to zhruba nějakých 150 metrů čtverečních, což na dva lidi je dobrý. Bohatě nám to stačilo, možná to bylo až moc a hlavně se nikomu pak nechtělo vytírat, ale to je vedlejší. K čemu chci dojít, jsou ty vtipné zážitky s majitelkou. Bylo tam samozřejmě spoustu dalších zážitků s policií, ale to už jste určitě viděli, protože jakmile se něco stane, to vidíte jako první. Tak, pojďte se na to, tady máme konc fotku paní majitelky. Ne, to tam nemůžu dát, tu fotku tam radši dát nebudu. Ještě než to celý začne a pustíme si záběr nasraný majitelky, tak si pustíme teďkonc ukázku toho, co se dělo den předtím. Vlastně s klukama jsme tak trochu slavili, ani nevím co, ale něco jsme tam oslavovali. Takovou hlavní rolí tam bylo otevřený okno a různý předměty, který z něho lítali. Abych to vysvětlil, tak vlastně naproti nám byli sousedi, kteří byli hrozně nepříjemný. A když myslím nepříjemný, tak pořádně nepříjemný. Představte si, že sbírali normálně odpadky, flašky od piva a dávali nám to před zahradu a normálně před okno. Nevím proč. Každopádně jsme se z toho vyvodili, že chtěli vyvolat válku. OK, mají mít. Dobře, začínáme válčit. Takže už vám může dojít, že jsme vlastně házeli různé věci z okna na jejich střechu. Který pak možná ještě doteď jsou. Timelapse. Hej lidi, viděli jste to, jak jsem šel od té kamery dál a vyzkoušel si, jestli tam bude vidět i to házeň. A pak se tam nějaký z kolegů ptal, co budem natáčet. Timelapse. Kámo, je to ready. Kučičí žádlo. Kámo, dělaj, nevím na to. Chci to pohledat. Můžete vidět, že jsme zalezli hodně rychle od toho okna, protože jsme si všimli, jak na druhé straně baráku se rozsvítilo jakýsi světlo a že sousedi nejspíš nespějí. Tohle. Všimněte si tý skutový ruky na myši a jak tam pustila rytmus. To znamenalo, teď se to teprve pořádně rozjede. Všimněte si, jak skute takový ten navoditel té atmosféry, jak si hezky sedí tam u svýho kompu, pouští tam nahlas rytmuse, aby se ta atmosféra rozjela a aby se rozjela ta frekvence těch věcí a házení z boken. Pojďte se, prej skute, já jsem z toho nic znal, já jsem se vůbec nezapojil. Pojďte se na tu jeho hlavu tam u těch monitorů, totálně vysmátej ten klučina zase. Půl litr na stole, to je základ. Vždycky musíte mít u sebe půl litr a mít to minimálně na stole nebo v ruce a jste v klidu. Přemýšlejte si, jak jsem takhle nenápadně nakouk, jestli tam náhodou něco není a pak letěl jeden ten popcorn. Ty sousedi celou dobu vyhlíželi toho, kdo to tam hází, proč jim namítají popcorn. Baterky Duracell na okno a vlastně nikoho tam nevidí, a co udělá Scooter, vykloní se z toho okna a ty sousedi jo, to bude on. Takže už mě je úplně jasno, že vlastně za všechno tady může skrut. Tak jste to viděli, masakr lidi. A co se pak odehrál, bylo neskuteční lidi. Podívejte se na tohle, jak přišla majitelka do bytu a rozjela trochu show. Tady můžete vidět, že už zvoní majitelka, dobejvá se dovnitř a příprava na eskalaci. Pojďte se na Scooter, zrovna někomu volal, možná si tam chtěl pozvat pár kámošů, možná 20 nějakých free scootů před barák, kdyby náhodou fakt došlo k nějakým problémům, že tu majitelku spacifikujou. Vy si chcete tady ty hajsry nasadit do svého baráku, jo?
Víte co? Já mám toho opravdu dost. Vy vůbec nepřemýšlíte, jste puberťák idiot. Tak, a tak to co musíme zastavit. Podívejte se na frýsku, ta sice tam není moc vidět, ale všimněte si, že sedí, má pohodlí a v ruce půl liter s nějakým drinkem. Protože já mám jenom pořád telefonáty od policie, od sousedů. Už dali na vás trestní oznámení. Protože jste si sem pozval ty hovada. Vlastně šlo o to, že jsme tam byli ve třech ten den předtím. Majitelka měla jakousi informaci, že jsme tam řádili v 20 lidech. Že tam byla obrovská party, kterou zorganizoval Scoot. Nechápu. Já jsem nic z toho dokonce neházel. Vy jste nic neházel. Ne. A kdo tady kopal ty a neuklidil ty krabice a kopal a bouchal? Soused Francouz mě taky volal. No tak to jsme nic ale neházeli. Z toho okna jsme nic neházeli. Zapamatujte si tuhle tu větu. Zapamatujte si tohle z toho. Z toho okna lítaly nějaký věci, ale kdo to házel? Nevím, nechte to na vás působit. A proč jste bouchala, trhala a místo toho, abyste to odnesl? Já jsem to pak odnesl. Aha, odnášela pan Ježíkali. Ne, to odnášel. Proč mi neberete telefony? Proč mi neberete telefony? A Skuta odpověď? Půl litr v ruce? Já už jsem fakt navstekala, prý jenom řeším telefonáty a tohle. Od policie a od lidí, od sousedů. Jste normální? Jako já nechápu to. Naslal si sem nějakou barvu o žrádců. A sami s nima řádit a natáčet zhovadilý videa, který mu se smějí akorát takovým chýlové jako... Já nevím, proč natáčet zhovadiny videa. Co to je za souvislou, nesouvislou větu? Natáčet zhovadiny videa. Já nevím, proč se furt koukáte na mě. Protože počítám, že jste hlavní organizátor. Hlavní organizátor celý týhle skupinový akce. Scoot. Pojďte ještě jednou. Půl litr v ruce. Víte, jak se pozná organizátor? Sedí na židli, má vtipný knírek a má v ruce půl litr. Jako byla byste úplně, bych si od vás myslela něco, kdybyste si je nastěhovala a hlavně jeho si ještě v sobě váku. Když si chcete zničit, co vzetky vstavu. Lidi, a tady majitelka předpověděla přesně, co se odehrává teď, v tuhle chvíli tady. Vy jste vlastně viděli video, kdy jsme experimentovali takzvaně s tím benzínem, kdy sousedí už jsou dost nasraný tady v okolí na nás a mají potřebu nás trochu vystěhovat. To ale není tím, že by se jim nelíbila moje držka, ale asi tím, že Frýsku tu skuter neměl hejfuk a ve 4 ráno tady jezdil kolem těch rondelů a budil všechny lidi kolem. Podívejte se na to, na tu jejich fasádu. Tohle to je tady stříkali odtud, proto volali policajti. Máte trestní oznámení na krku. No a tyhle ty věci všechny, to jsou od vás. Padlo toho okapu, ale proč házíte do okapu na střechu? To bylo, jak jsem házel s tím Kirillem a s tím Svatoslavem, jak tady byl. S Kirillem a Svatoslavem. Co to je kurva za jméno? Házeli jsme údajně společně s klukama na střechu a ono vlastně se to spláchlo do okapu a z toho okapu to začalo padat na zem. Takže ty sousedi měli haldy odpadků pod barákem. Ale to je zajímavé, že dneska ráno paní volala, že znovu byl bordel. Ta se úplně dneska klepala. Ráno. Prej, ta se úplně klepala, ta stará bába. Stará bába odvedle volala hned majitelce a prej celá se u toho klepala. To je hodina, ty vole. A tady viděli nějaký kuseráři, který nás taky znají. A věřím tomu, že prostě v noci přišli přelezit ten blok a nás chytal tam nějakýma pistolema, protože jako nevěřím tomu, že bych... Ty lidi vědě, že... Tak, teď nastal okamžik, kdy se to začalo hrotit. Všimněte si, že majitelce zvoní telefon a zavolala si posily nějakýho jejího syna. Nevěděli jsme, co přijde, jestli přijde narvaná gorila. Mysleli jsme si, že přijde fakt nějaký hromotluk a jde nám rozbít držky. Podívejte se, co se bude dít dál. Jako točit takový stupidní videa na úkor tady, jako že jste tady v mým bytě a na úkor sousedů, no to je opravdu úchylnost, lidi. Já nevím, co je úchylnost, ale podívejte se na ten záběr. Je tam její syn Jiřík, nebo jak se jmenuje, kde totálně stojí jak šéf,
hubený jak tyčka, hubenější než my, když jsme začali cvičit, a stojí tam a hledá vlastně, kde by mohl být nějaký problém, aby ho vymítil. Samozřejmě nesmí chybět hoperský kaloty, do kterých se vejde dost sebevědomí, takže se musíte stáhnout hodně dolů a vzít si snapbacku, protože to doladí váš styl. Ostříkaný fasády na střechače, pojď se podívat. Všimněte si, jak čumí z toho okna. Jiřík analyzátor. Podívá se z okna, zhodnotí. Jo, to je dost postříkaný. A zase odejde do okna. Co tam kurva dělá tenhle ten analyzátor? Všimněte si, jak do záběru přišel Ali. 3metrový nabouchaný hovado, který přišlo vyřešit všechny problémy, které by se tam nejspíš staly. A hlavně, kdyby cokoliv Jiřík na nás zkusil, Ali byl připravený. Jak říkám, 3metrový hovado, skočil by na něj. Všimněte si Jiříkový držky. Tváří se drsně a říká si, kurva, já jsem sakra nasranej. Protože ty kluci tady dělají bordel, sice to se mnou vůbec nemá nic společného a vlastně nic bych tady nevyřešil, ale jsem důležitý, podívejte se na mě, mám snebek a kaloty nízko, takže jdu vyřešit problémy. Pojďte se na to, jak majitelka Jiřík se vyklání z okna a analyzou barvu té omáčky. Analyzou, co se to tam kurva odehrává. Jak si říká, jaká máma takovej syn, takže oba analyzátoři. A zjistili, že ta omáčka je červená. Jo, ale tady jsou... Tak jsme se Skutem vyklonili, abychom se podívali, jaká ta barva té omáčky je. A říkám, je to hnědá, jednoznačně to hnědá, protože ta omáčka té zdi sousedu je červená, takže to nesedí. Pak už se ani nic moc nestalo, jediný to, že jsme měli za úkol vystěhovat majitelky vinotéka. Vinotéka, která byla jaksi zasezená do zdi a nikomu to nešlo, já jsem to nějak neuzvedl. Přišel Jiřík, analyzátor, urval tomu dveře a nic. Taky to neuzvedl. Pak přišel Ali, oba nás odstrčil, 3metrový nabouchaný hovado, vzalo tu vinotéku, vyrvalo ze zdi ty vole a odnes to majitelce do auta. Samozřejmě majitelka nebyla nadšená z toho, že tam vytrh nějaký kabely ze zdi, který tomu ani nepatří. Ale byla ráda z toho, že to někdo uzved. Ali, díky ještě jednou, že jsi nám pomohl při stěhování a že jsi pomohl vlastně i majitelce takhle hezky tu vinotéku vystěhovat. Tak, další ukázku už tady neuvidíte. Jediný, co vám můžu říct, je bonusový materiál, kdy vlastně majitelka volala Skutovi a natočili jsme to, ale to dost komický. Najdete na druhém kanále. Na druhém kanále T-Twix. Koukněte se do popisu pro ty, který by to zajímalo. A já bych tady chtěl jenom říct, že neberte ten z ty videa, jako, že chceme někoho otravovat nebo vysmívat se jim. Sorry, tady to jinak nešlo. Ne, sranda. Tady prostě šlo jenom o to, že ty sousedi byli hrozně nepříjemní. Od té doby, co jsme přišli, pozdravili jsme slušně, říkáme s Frýskutem, co děláme, jak to tady chodí, jak to tady chodí na tom malovenkově, který tam byl kousek od Anděla, ale nebylo to přímo v centru, tak nám neřekli nic. Prostě se na nás vykašlali, byli nepříjemní a pak nám nosili různé odpadky před náš barák. Nevím, jestli si mysleli, že jsme popeláři, nebo jestli mi to budeme vyhazovat. Každopádně se nám to nelíbilo a nenechali jsme klidnou vodu, prostě jsme tam taky začali házet věci. Lidi, vy dolů komentářům napište, kdo vyhrál tu bitvu. Jestli sousedi, kteří argumentovali policií a majitelkou, anebo my, kteří měli debilní nápady házet popcorny a paruky na sousedů v barák. Napište tam sousedi nebo kluci, co si myslíte vy, a my se uvidíme nějakého dalšího videa, kdy už to snad nebude tak ostrý, ale lidi, všude, když jste to viděli, všude, kde se něco děje, nebo kde se něco odehrává, máme nastavenou naši kameru, takže jsme 24 hodin monitorovaný. Já osobně, když jsem se na tenhle videa díval zpětně, mi to přišlo jako taková reality show, kdy majitelka vlastně byla výborná herečka z Ordinace a Jiřík nabombený týpek, který vyhazuje lidi z klubu, anebo lidi z klubu spíš vyhazují jeho. Ale nezapomeňte do toho videa dát like pro další díly a pro další videa, kdy máme nějaký potyčky s někým. My se uvidíme, mějte se hezky a zatím čau!